Je 2. květnová neděle a v Machově, malebném městečku na Náchodsku, je nebývalý cvrkot. Závodem Kronabe Sweden tu totiž pokračuje další díl Nova Cupu. Od časného rána se tu tak sjíždějí cyklisté ze všech koutů republiky, aby změřili své síly s okolní přírodou. A výzva je to veliká. Stolové hory, jejíž převážná část leží u našich severních sousedů, slibují, že si tu každý hrábne až na dno. Rovinek, se kterými se bajkeři setkali na prvním závodě v Hradci Králové, tu totiž bude jako šafránu. Já mám rád kopce, ale nějaký ty sjezdy technický to mi moc nejde, tak tady to má být technický, tak uvidíme, no. Máš tady nějakého konkurenta? Nevím, no, uvidíme. Tak v Hradci to byly takové rovinky, tam jsme si užili rychlost a tady to bude hodně technický, takže já mám ty technické tratě mnohem radši, takže se na to těším. Já jedu dlouhou, naposled jsem jel 14 dní zpátky v Hradci, tam to bylo hodně rovinatější. Pojedu, co to dá, uvidíme, na co to dá. Tak za mě počasí momentálně úplně ideální, má odpoledne pršet, takže budeme spěchat do cíle. Tým doufám, že je připravený, doufám, že Adam Lavička, Michal Kaněra tady zkusí zajet co nejlepší výsledek a v holkách předpokládám, že vyhrajeme obě dvě tratě. V 10 hodin už jsou stovky závodníků seřazeny na startu a s lehkou nervozitou v zádech čekají na jediné, na výstřel ze startovní pistole. Ten region je postaven nejenom na turistice, ale na mimořádných příležitostech realizovat sporty, ať už turistické, nebo polozávodní, nebo poloprofesionální. No a samozřejmě Nova Cup je jedním z těch a jsme velmi rádi, že zavítali do našeho okresu, do našeho kraje na Náchodsko. Hezky jedem! Není kam spěchat. Hezky co? Největší borci se vydali na trať dlouhou 72 km, navíc s převýšením více než 2,5 tisíce metrů a okolní panoramatické vyhlídky tak byly opravdu dechberoucí, a to doslova. Tak tohle je ten skanzen, pěkný, viď? Je to celý nádhera. Slušně za bratele dostali i bajkeři, kteří se rozhodli pokořit střední trať o maratonské délce 42 km. I tady je čekalo převýšení přes 1200 metrů a odbřít si tu museli všichni každičký kousek trasy. Trať vedla především po lesních a kamenitých cestách, které lemovaly příkré srázy i vysoké skály. 50 vybraných závodníků navíc dostalo do kapsy malou krabičku s GPS lokátorem, to aby je třeba nenapadlo si trať zkrátit, či aby jim v případě zdravotních nebo jiných komplikací mohli organizátoři rychle přispěchat na pomoc. Chceme vidět průběh toho závodu těch špiček, jakým způsobem opravdu na té trati bojují, fungují, chodí děti a ptají se, jak je na tom tatínek. Vidí to tady přímo na té obrazovce, jak všichni bojují a jak na tom jsou. Vavříny na střední trati všem nakonec vyfouknul domácí závodník Lukáš Drejsl z BMC Ski Bike Centra, který má okruh za Humny. Jsem místní, takže to tady dobře znám. Od začátku jsem se to snažil roztrhat do kopců, což se mě vyplatilo, a od Machovského kříže už jsem měl sám na špici. Bylo to super, nádherný, pěkný terén, pěkný závod. Nova Cup jsem nikdy nejel, dneska jedu poprvé a určitě ne naposled. Tak já jsem Hradečák a vzhledem k tomu, že měřím 190, tak já si víc užívám rovinatější tratě, ale zase kopce to je koření cyklistiky, takže tady je to spravedlivý a já hlavně miluju sjezdy, takže ve sjezdech jsem si to užíval a spoustu mladších závodáků se ztratilo ve sjezdech, takže úžasný, já jsem nadšený. Zatímco většina závodníků z maratonského okruhu se už vydýchávala v cíli, na 72-kilometrové trati se stále bojovalo a všichni ze sebe ždímali poslední zbytky sil. Super! Pojď! Super!
Nejrychleji se s touto tratí popral Marek Rauchus z Kelly's Bike Range týmu. 72 km zdolal za 3 hodiny, 21 minut a 50 sekund. Nemůžu říct nic jiného, než že to bylo sakra těžký, ale díky bohu, že to nebylo tolik podmáčený, jak bych čekal, že to bylo trošku v lese suší, takže ty sjezdy se daly víceméně všechny jezdit. Pro stříbro si s odstupem 47 vteřin dojel Jakub Šilar, závodící v barvách Velocentra Stratos Auto, a jako třetí protnul cílovou pásku Filip Adel ze Superior MTB týmu. Na Michala Kaněru, který si v Hradci Králové vyjel bronz, tak tentokrát byla jen bramborová medaile. Mě to dneska bolelo teda fakt hodně, ale mrzí mě to, protože nic lepší trať už si na sebe přát nemůžu. Tohle mě mělo sedět, ale prostě ty nohy nejsou, jaký by měly být. Vlastně jsme tam zůstali s Káňou tady v tom posledním výjezdu a bylo pak jasný, že rozhodne špurt. Já jsem si docela věřil, protože v porovnání s Michalem jsem ve špurtu něco lepší. To na nové jízdě o délce 18 km se ani nešpurtovalo, ani se nehonily medaile. Tady to byla pro všechny spíše vyhlídková jízda úžasnou krajinou. Nejdéle se na ní zdrželi manželé Švestkovi. Příroda nádherná, trasa super, nemělo to chybu. Po 2 hodiny, to je úplně vynikající na ty kilometry. Krásné fotky z Polska. Taková odpočinková jízda, bych řekl. Nova Cup je již tradičně akcí pro celou rodinu, a tak pořadatelé samozřejmě mysleli i na ty nejmenší. Na odrážedlech se tu tak proháněli špunti, kteří se ještě nedávno teprve učili chodit. Trať byla dobrá. Pěkně se jelo. Pěkně se jelo. A jak se ti jelo? Dobře. Dobře se ti jelo. A řekni mi, ty jsi závodila, viď? Závodila, já jsem jela rychle. To vidíš, budeš dneska na pódiu. Myslím, že bych se tam mohla dostat. A soutěživého ducha v sobě nezapřeli ani mladší žáci. Já budu první a on druhý. Můžeme tady vidět tady na obrazovce. V Hradci jsme byli, tady Tomáš byl třetí a já druhý. Honza druhý. A těšíme se. Těšíme se. Hodně jsme trénovali, teda dostatečně dost. Jak tě to baví, to ježdění na kole? Dobře. Jo? Nic by tě od toho neodlákalo? Ne. Kdyby tam byl na trati stánek se zmrzlinou a volal na tebe, tady je zmrzka zdarma, tak bys se skočil a šel si jí dát radši? Ne. Ne, ale takže bys měl velký náskok a viděl, že stejně vyhraješ, viď? Jo. Výborný, nejlepší byl ten kopec nahoru dolů. Marcel je nejlepší soupeř, ale ještě na něj nemám, musím pořád trénovat, pak se vyhoupnu, víš, ale je strašně hezká trať. Jak už to ale ve sportu chodí, vyhrát může jen jeden, a tak po neúspěchu na trati ukápla v cíli i nejedna slzička. Nikde ale není řečeno, že příště to nemohou být naopak slzy štěstí. No, ta trať byla dobrá, tam z toho kopce bylo dobrý, a ke se mi líbilo tady ty kameny dole. Ale zpátky k dospěláckým kategoriím. Tady se totiž vyhrávalo, i když jste třeba dojeli 12. Stejně jako Martin Čenk. Měl štěstí a z losovací soutěže si odnesl hodnotný dárek. Martine, podívejte se na tu nádheru. To je to nádhera, no? Nevím, co říct na to zatím. A nádherná podívaná to byla i na nejnáročnější trati, kterou ozdobilo hned několik cyklistek. Je sympatické, že se drsného okruhu nezalekli, a třeba Lenka Friedrichová, která dojela ve své kategorii první, za sebou nechala i většinu svých kolegů ze stájek Host. No, po startu mě si 2 poplácali po zadku, ale to byli kámoši, takže pohoda. Jako dobrý, no, tady jsou všichni známí, že jo. To tady mám za barákem, takže dobrá atmosféra, no. Úsměvy na tváři v cíli rozdávala i vítězka 42-kilometrového okruhu Zuzana Wernerová, jedoucí ve stejných barvách. Pecka, já jsem si to hrozně užívala. Ty mokrý kameny, jak to klouzalo, kořeny, pády, super. Na příštím závodě už ale budete její jméno hledat ve startovní listině marně. Čeká nás svatba na konci května. Takže tady s týmovým kolegou. Je to překvapení, ale je to tak. Tak pro mě je to velké překvapení. Ono to ještě neví, ale čeká ho to. Tak se na vás budeme těšit, budoucí paní Hrušková, a na vás všechny ostatní samozřejmě taky. Tak tedy na viděnou 17. června na Sázavě.